Mámka reaguje na hafo. A to milion zhrnutí, milion pojď tři, jo? Ty byli na malý takto pořádně, no já. Já si s vámi, ne? No ale, já nevím, já ho neznám. Ale bože, to si děláš srandu. Ne. Ty takhle štěkáš, tak to budeš moje hafo. Jak jako hafo? Já vidět můj dceru, tohle to dělat. Tak do skopu. Ale hlavně holka, ty jsi se sama na mé ponížila. Co pak holky jsou nějaký psy? Jo. Ty jsi se normálně sama sebe strapnila jenom kvůli views. Možná to není tak špatný, možná to bude dobrá písnička, uvidíme. Moje holka je nějaká divná, má na sobě obojek a chodí po čtyrech a ukazuje S, já jsem tam jak pes. Hafo, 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 ty mi toho zemes. Baby, ty seš hafo, baby, ty tě hafo. Do prdela. Musí vlasy z hlavy, aby mě... A jdu do prdela, barva. Hej, tenhle to nemyslí... Já už jde mám reagovat, že já to reaguji, ale já jsem v šoku. Hej, kam ta česká scéna šla jako? Kde to je lidi? Kde jsou ty hezký český písničky? Kam zmizeli všechny normální lidi, lidi, co se to s váma děje, bože můj? Jak tohle může mít 1 300 000, bože? Kristova noha. Já jsem rád, že existuje Kalen naší scéně, no, že Kalen existuje naší český hudbě. No, já ale... už se nedivím, že Šopaholik má co? Tolik views, kolik má, protože když koukáte na tohle, tak proč byste nekoukali na toho debila, že jo? Já Šopaholik. Mám dost. Rozkoupal za to fest, počkej, budeme, možná to se zlepší ta songa, nevíme. Co se na toho zlepší. A hned se mi ta hudba zmusela, hned. Moc. Jak si můžeš dát obojek na krk, lézt tam po čtyřech a dělat ze sebe psa? Inteligentní holka. Jak tohle může udělat inteligentní holka, lidi? Peruza, ale co se brečá? Uvědomuješ si, že se ponižuješ. To je takový ponížení. A on tím ponižuje ženský. Vy si to neuvědomujete. Co my jsme nějaký psi? Ty jsi moje hafo, aby tam chodila jazyk venku. Provákám, že ta mamka na konci oznámí, že taky tak skládá OnlyFans. Počkej, ale jak ty zpívat, kafu? No nech to! Ježišmarja. Mňam. To je jako hezký zpěv, jo? Jako já taky nespívám, mamo. Já taky nespívám nějak na... Tady ty týpky, kámo. Tak jako se hrali, kámo, to dali inzerát, že hrali, kámo, týpky, co budou dělat psy na video. Herně, ale jestli tohle je hezky... A tuhle bych možná dal, kámo, ty vole. A jenom v tom oblečku a obojku. I zpět. Co to teda stalo? Tak to už je se vzhledu, to nebudeme řešit. To nebudeme řešit, jakože to... Počkej. Je hezká, reálně. Ne, tvé hej, rozdě bych jí strhl, tu k***** si ani nevšímal, kámo. Ty vole, abych jí tam čapnul, kámo. Ty, no nic. Laka jsem to sápa, vyvište mi zádek, já za sebe dělám psa. Tak zaspívá každá druhá, jo? Chce mě lízat. Máma hladová, ty kakou. Ona řekla, chce mě lízat. Nevím, co jí chce lízat. No ty bej moje dcera, tak se na hubu nenažereš. Že ukazuju zadek, že tak hafu. Ale počkej, jste jeho holka. Já se tím žádka nechal asi ponižovat svoji holku. Zlatý nedvědi. Já by nechal svůj holku takhle se ponižovat ukazat zadek. Černabý už vám nejsilnější, čau. Celou ku ukázala. Počkej, já jsem si toho vyberal, tohle tak. Já tady nebudu počít zás. Co se stalo? Co je? To je top video. A šel si zase na začátek. Tak to pustíme ještě jedno. Já nechci. Já lituju tady toho jednoho views, co jsme udělali teď. On vydal klobásy a ona je opět z toho šoku. Dostala by takový tak, na noc by dostala. Co je?
Vík tam žádný nemá, co chceš ukazovat ty dva tmíny, jo? Tak iPhone, tak placka. Co ti? Ukáči, možná týden špinavý. Hej, lidi, můžu to na YouTube teda z toho? Já nechci, aby mi zkazili kanálku jaký. Kam však to je doslova na YouTube? No my si políbí, ano, radši si políbím, než koukat na tady toho mě. Háfo. Co na B? O, o. Wow! Ale jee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 e
Kamaráde! Ty vole, abych jí taky dal tu k***u. Jak se jmenuje na Instagramu? Monice mi nahoře pes a ona kozí jak lentilky pod kobercem. Kdo myslel? To jsem já. Scénář, režie, jo. To je zmrty, vole. Tak lidi, co se s váma stalo? Jak se píše větší? No. Lidi, co se s váma stalo? Proboha lidičky, mějte malinko rozum. Jak tohle to si můžete pustit milionkrát, lidi? Já vím, že to je možná, že to berete ze srandy. Kristova hej, kdo jde ten komentář, pojďte mi tam napsat bad gang, jo? Před tímto videem jsem nebyl schopný chodit, ale toto video mi dodalo energii a sílu zvednout se a skočit z okna. Dej mu like. Píšu souhlas. Největší hejtři. Wow. Lidi, co se to děje? Píšu hejt komentáře pod kafu song. Jo. Vy tohle nemůžete myslet vážně, že si tohle pustíte ještě. Já to slyšela teď a už bych si to v životě bych si to nepustila. Já už nebudu ani asi radši reagovat, abych byla hnusná. Počkej. On dělá víc písniče, nebo co? Páne bože, on má víc nic toho on má izny... Na to. Hej, on má... Já jsem normálně v prdeli. Jak? Já nechápu, jak? Já jsem v prdeli. Jak? On je producer. Lidi, tolik nádherných písniček je a nemají views, mají málo views. Já nevím, třeba je jich plno krásných českých písniček, které jsou prostě zábavný, u kterých se prostě zatancuje. Tady u toho bych nemohla tancovat, protože bych se soustředila na to, co mluví. Co vypouští z pusy jako, prostě za hovna. Já nevím, jestli je to ze srandy, ale nevím, jestli ze srandy nebo ne. A ta holka, to ty jsi se tak ponížila, holka. Já vím, že ty to bereš kvůli views, že to bereš kvůli tomu, že sranda nebo to, ale ty si normálně ukázala, kam patříš. Ty patříš fakt na obojek, asi jak pes. Jako tohle to fakt. Sorry, jako... Ale tak říkám, některý holky to preferujou prostě. To, ale tohle ne, tohle. No, byť to moje dcera, tak to normálně nahlásím na ten YouTube video, ať ho smažou. Já bych se za tebe jako matka styděla, fakt. Fakt bych se styděla. A jedna z deseti, kolik dáš? Co? Jedna z deseti. Minus 400 tisíc. Lidičky, tak to z toho bude asi kolik, já jsem v šoku, jo? Dejte like a odběr, a jestli chcete vidět... Jako, chtěli jste tohleto video, jo? Aha. My jsme to nechtěli natáčet, chtěli jste to video. Já jsem malinko už taky slyšela na TikToku, takže já jsem se k tomu nechtěla moc ani vyjadřovat, protože jsem věděla, že budu hnusná, jo? Já vím, že to jsou mladí lidi, že to dělají pro zábavu, že chtějí prostě, víte, co myslím, tu energii nebo tohleto. Ale víte co, mě to připomíná, že tyhle ty lidi se vám normálním lidem vysmívají, že na to vůbec kliknete. No. Oni si jako, to jsou pakárny, to je taková sračka ta písnička a oni si to pustí. Já to on, já se směju lidem, ty řekl. No a to on třeba ale i dělá, vždyť on je z toho možná sám v prdeli, že na to vůbec někdo klikl. Jako jo. Jako já chápu, že to je ze strany, ale to přijde nechutný. Spíš, nechutný, jako... strašně nechutný. A ta holka, co tam předvádí, to je nechutný. Ty by to udělal kluk, ten kluk je OK a ta holka se úplně... Nechutný, přijde. Strašně nechutný. Takže, napiš nám do komentáře, jaký videa byste chtěli, aby mamka reagovala ještě. Dejte like a odběr, máme skoro 100 000. Do konce roku to asi nedáme, ale můžeme se snažit, že jo. A ještě jednou lidičky, netačte tak na mě, prosím vás, jo. Vydávám každý den videa v 6 hodin.
Tady to video, taky jsem ty vole už je 4 hodiny, rychle jsem to musel nějak udělat, protože já přemýšlím celý den, ale jestli nevíte kalendář, tak přemýšlím, jaký video udělám. Takže to bude konec, dejte like a odběr. A jestli na to koukáš Frank Wild, pokračuj, to ti všem můžu říkat, pokračuj, a prostě já nemůžu. Jsi chytrej, hele, jsi chytrej. Nemůžu ti říct, že jsi chytrej, prostě. Ty jsi chytrej, blbý jsou ty, co na tu písničku kliknou. Takže pokračuj, brácho, a my se sále učíme. Ustý, kámo.